i všichni fanoušci mého pokusu o vyrobení samočinného čerpadla. Dneska sledujete již třetí pokus, jak vyrobit tento vynález. Funguje jednoduše, použije se pouze spád vody na nějakým potoce a tímto spádem vody bude roztáčený nějaký druh čerpadílka a bude pumpovat vodu někam výš. Je to jakási konkurence trkače, ovšem trkač ten má své specifika, funguje od zhruba 1 metru spádu výše, zatímco já bych chtěl vyrobit právě takové to čerpadlo, které bude fungovat do 1 metru spádu. To znamená nějakých, představu si od nějakých 30 cm do 1 metru, aby to spolehlivě dokázalo čerpat vodu. A cíl je alespoň 10 metrů, raději bych 15 metrů tímto způsobem vyčerpal vodu. Nyní sledujete montáž jednotlivých dílů vytištěných většinou 3D tiskárny. Snažím se právě co nejvíc dílů vytisknout, aby si to případně nějaký fanoušek mohl i doma vyrobit, a zbytek dílu, pokud to jde, tak se budu snažit vyrobit z nakupovaných železářství. Zvolil jsem 3-stupňový odstředivý čerpadlo, mnohý ho znáte, v podstatě jsem opajcoval ty domácí vodárny, kde je čerpadlo Sigma typ SVA, takže na tomhle principu jsem si to překreslil do menší varianty. Uvidíme, jaký to bude mít výkon. Původní vlastně jedna turbínka dostala vodu do nějaké výšky 2,2 metru, to jste mohli vidět v minulém díle, tak když teď předpokládám, že jsou 3 turbínky, že se dostanu mnohem výš, tak uvidím. Výsledek je lepší než minulé, s jednou turbínkou 2,20, teď s třema to dovedlo na 3 metry. Mě docela zklamalo, já jsem doufal, že to bude lepší, ale funguje to, bylo by to použitelné. Taková zajímavost tím, jak ta turbínka chvilku běžela.
se vlastně ometly nějaký nepřesnosti, které vznikly při 3D tisku a zvýšily se otáčky, takže teď to vidíte, že to měří třeba po 10 minutách chodbu a voda vystoupila na nějakých 3,20. Což už není zase takový velký rozdíl. No a co dál? Já jsem se rozhodl, že změním typ čerpadla. Půjdu jinou cestou. Myslím si, že odstředivý čerpadílka už se dostaly na hranici svých možností, alespoň v tomhle provedení, který teď dělám. Takže se můžete těšit nějakým následujících dílů, kde uvidíte nějaký můj další pokus. Doufám, že se video líbilo. Držte mi palce, ať se mi povede udělat nějaký už funkční prototyp, který bude mít nějaký zajímavý výsledek. Užívejte si života a zase nějakého videa příště. Ahoj.